Takže hello, máme tady videjko a jsem tady se sestrou. Zamává tady hezky zaskáká, no. A dneska asi uděláme normálně jakože život. Tak a jdeme. No, takže přemýšlím, co budeme dělat. No, prvně si asi vybereme dům. Já budu mít dům 5 a sestra dům 2. No, teď se najdu nějaký hezký dům. Snad bude dobrý, ale nejlepší jsou ty dole. Takže jdu až dolů. A chtěla bych takový ten diamantský, tak snad tady bude. No. A ještě hledám. A už ho stavím. Je nádherný. Na konci si ho ukážeme. No. A teď si tam jenom napíšu svoje jméno s červeným to. A jsem dobrý. Žlutá ne, zelená ne. Ještě mám červenou. No, skoro, jo, červená. A teď si ještě nad svoji postavičku dám. Svoje jméno. A také s červeným. Snad mi tam zase nepadne nějaká to žlutá. No, dobrý. Tak počkáme na sestru. Kde je? No. Tak jdu radši nahoru na ně zazvonit. Dělej. No. Kde je? Už jde, dobrý. A co budeme dělat? Jako já bych si chtěla jezdit na kole, ale sestra to nemá ráda. Takže co jdeme dělat? No, tak jdeme aspoň dolů. Jo, a už vím, co budeme dělat. Půjdeme do bazénu. Pardon, vypadl mi hlas. No, tak jdeme do bazénu. A hopla. Půjdu na skokánek. Za chvilku. A pak ještě na skluzavku. Já miluju skokánky. Hlavně když skáču úplně hodně moc. Glo. A teď jdu na skluzavku. A tady nějaký borec s pistolou. No. A pak vám ukážu ještě tu skrýš. Já jsem natáčela na shorty jako part 1. A pak jsem, myslím, i do partu 3 to přihodila trošku. A takže vám teď ukážu. Můžete si ten short najít. Je mega dobrý. Ale pár hejtů, no. To nevadí. Hlavně, že něco. Tady k nádhera.